no. Pokud ti to nevadí. Nevadí. Ty stejně můj kanál nesleduješ, tak co? Sleduju, jsem tam dal i koment a ty jsi asi neodpověděl, nebo si... Bok, u čeho? To nevšim. A u tvýho videa z Euro Truck Simulator 2. Počkej, zotřím tu helikopteru tady. Záleží, jaký máš jméno, víš co? No, Venetik. Já nevím, já se tam něco... Nikomu se tam jako odpovídá, ale už nevím na co. Víš co, by já to... Já jsem napsal blbost nějakou, jakože dobrý to... video, takhle něco. Jo, tak něco tam bylo, ale víš co, mi to občas ani neukáže. Takže už to není jenom ze Steamem? Nevím, prostě... Já jsem tam tohle objevil nějaký komentář, který tam byl rok starý. A vůbec se to na to neupozorňovalo. Jinak máme za sebou takovou menší školku. Ty kurvy jsou nesmrtelný. Říkaj, který seš ty? Nejenom ten tank. Jo, seš tamhle ten. Ten tank nejde zničit. Já tě ho zničím. Jo, zničil jsem ho nějakým způsobem, když jenom viděl. Počkej. Tam. Ne, já to radši lisuju, než střílím. Lepší než lisovačka. Jo, a tamhle je zase ten vrtulník. A já jdu dolů. Mě to na dálnici nebaví. Jdeš dolů, co se? Jiný bungee jumping. Jdu za tebou. Bum, dole. Ty tanky nejdou. Jo, zničil jsem to tady. Je tady nějaká helikoptera. Jo, to se snažím zničit, ale ona je nějaká taková divná. Ona je mimo rozstřel. Dobrý. Dobrý. Dal jsem ho. Jinak tady bychom dali tak nějaký takový klídek. Takže... Dám hratelnost a policejní klid. To máš ty, ale že po mně půjdou. Ne, to musíš nastavit ty asi, protože mi to nefunguje. A já si konečně zkusím dát to vrtulník nebo Kontakty... Máš tam toho... Snížení pozornosti policie. No, sorry. Dobrý. Tak já to taky vystoupím. A zavoláme si stíhačku. Já si zavolám vrtulník. Protože stíhačka mi nejde mluvit ani zavolat. Ale jak ti nevadí, že jsi teďka třikrát přijel? Ty jsi mě přejel? Ne, ty jsi mě přejel. Ne, to nejsem já, to jsou ty tyhle si tanky, dvě zničit. Jo, to jsou tamhle ty... prostitutky. Tě se všichni skurví, ale... No to máme jiný režim. Já teďka teda... Koukej na... Moje... Ježimara, ono to za chvilku zdechne. Já si nemůžu... Jste za řidiča. Já si nemůžu nikoho zavolat. To je špatné. Ono vstup ke mně. Sice už je trošičku se jiným stavu, ale... Dá se to řídit. No. Ty jo, ty to máš teda, ale... Ježišmada, počkej, jak se vypíná, jak se vypíná rádio, dobrý, ne, už jsem ho vypnul. Počkej, mě to přemě, ježišmada, ne, ale nechlastej. Já si musím dělat bacha, protože já to dal na YouTube a už jsem tam měl asi 10krát upozornění, že porušuju autorský práva. Tak si musím dělat bacha. Za co? Za hudbu. Jo, tam je to, že můžeš jenom 30 sekund pustit hudbu. Ne, tam když já pustím 15 sekund, tak mi to trestá. Nebo netrestá, dáme to upozornění, že porušuju autorský práva. V lepším případě můžu to takzvaně používat, tu hudbu, ale je to takzvaně spoplatení těma majitelama autorskýma právama. Jo, tak to znáš Pentakill? Asi ne. Tak to je sice dubstep, ale dělají no copyright sold. Jakože... Nejde to copyright.
Já to radši nechám takhle bez hudby. Když vím, kde krát ta hudba... Jdeme na vojenskou základnu, takže jestli chceš, tak můžeme si vzít pojď vrtulníček. Já mám nesmrtelnost, tak mi to nevadí. A se střel tu helikopteru, se střel tu helikopteru. Ježiš, mi chodíme. To jsou, a to nevadí, tak trošku tady... To se nemohu říct, říkám, že ochoříme. Já se kochám. Já bych chtěl živou, že jo, ale já se nechtěl vyskočit, protože mě svým sniper ve vzduchu. No jo, tak já se chci, protože bouchla helikoptéra, no. To nevadí. Tak jo. To hele, nic. Tady jsou zrovna naši. Ale, počkej, tady zrovna to... Vezmím auto, pojď. A jdem ho vytunit. Nice. Já jsem se chtěl rozběhnout a nešlo to. Já jsem má skočit. Shiftem běháš. Já vím, nevíš co, já to mám šipku, prostě běžet, shift a skoč, a zmáčkou mezerní skočit. Myslím, aha, to. Ty to máš, jo, to mám taky, no. Hele, tak. Ty máš taky tady to město jakože, prostě zombici. To víš, jo. Já už tam teda skoro celý odehraný, ale teďka se to nějako šíleně teda kouše. Taky to tak dělá. No to je pará teda, mě poslal do hry. Počkej, ne. Počkej. Prostě odpojil jakože server. Jo, koukám jako, teďka jsem tady něco na něco klikal a malé jsem tě tam zrovna vykopnul. To nevadí. Stalo se. Ale už se teďka nevím. Počkej, jak... Jo, už jsem vystoupil z auta. Tak, já si jdu zavolat stíhačku. Já pokusím se taky. Vylepšení. Nevylepšení, ne kontakty. Reaction. A ty natáčíš nebo nenatáčíš? Točím. Nemůžu ještě. A je. Co pak? Z toho bude video. No tak víš co, já nebudu to stříhat. OK. Ježišpa. Už máme ti stíhačka. A nevidím ji. On je neviditelná, co? Jo, občas teda, občas jo teda. Máte stíhačku ve vzduchu, která nechce přistát. Dusu sundat sám. Jo, to mi taky občas to dělá. Že ono to nechce přistát, tak tam jsou prostě ty auta. Ale když to má prostor, tak to stejně nechce přijít. Kresno, počkej. Teďka nevím, asi jsem v té oblasti, kde jsou ty zombíci. Já letím pro tebe. Tak. Jo, se žiju tam, kde jsou ty zombíci. Teďka jsem zrovna přesadl jednoho policajta. Výborně. Ježišmarja. Musím... Bože. To... Nechci. Jak to? Jsou tady tak trošku silný. Ty jo, mě vytáhli zombici? No. Jdu pro tebe. Jo, ještě máš... Pytáš, ježi, ne! Jako... Zombik! Ty jo, přes držku. Ty jo, přes držku, no. Jo, odletěl. Rychle, chcípnu. Jo, dík. Počkej, já si musím dobrý, připravit. Pojď rychle do ty stíhačky. Bože, další zombík. Co jsi udělal? Já nevím, co jsem udělal. Ty to stíhačka nezemřela. Ne, v pohodě. No nic, no. Pojď po stíhačce. Úspěšně si zničil stíhačku, gratuluju. Není záč. Počkej, ono to nechce. To bylo nás jediný od... Já nevím proč, ale já vůbec nemůžu si zavolat stíhačku. Protože ty možná tam nemáš ani kontaktek, nebo nemáš ten respekt. Mám, ale... Asi jsem použil chvilkou tank, tak mi to nechce... ...použít. Asi jo. Ale to chvilku trvá, než můžeš použít další kontakt. Mám zavolat zatím vrtulník. Máš smrtelnost? Jo, něco tam mám, jakože mi neublížují kluky a neublížují mi nic takového. Jo, tak to tady vystřílíme. OK, jdem na ně. Jinak to RPGčko si potom, když tak vylepší, nebo už máš? Jo, máš.
Jdem na ně, pojď. Ne, zabijem je. Ale už mám letu stíhačka. Teda vrtulníček. Pojď, rychle. Než přijde do ní, to je naše. Já bych ji zlikvidoval. Já střílím po všem, co se sejble. Dobre, ne, je tam aj náš. Nech toho našeho. No, jsou tam nech. Ty nastup. Já nemůžu. Teď. Střílej, po nich. Tak kde pak jste vy kurvy šikmoloky? To nemáš rakety? Pojď. To je, mám, ale to je... Co mi ztratilo? Vrtuň to má za sebou. Co děláš? Já nevím. Počkej, to voláš a ty nebo to ovládám já? Asi ty. Já to ovládám. Střílíš. Bacha na zemi. Podle mě dřív umřem. Já jdu plavat. Ano, tyhle. Já se rozplál co chodník dole. Já ti kryju. Už ale... Já si přeskočím tam moc, tak budeš bereť. Ne, já tam skočím a doplavu. Dobře. Ale už on více nemůže být, je to v pohodě. Ne, bože. Ten ti nepomůže. No ten mi nepomůže. Počkej. Jaký jsem velký nerd. Hele, tam jsou Morningstar. Počkej, já kouknu stále... Nic, nevím proč. Může asi jenom zavolat jeden z nás, nebo já nevím. To je jedno, myslím, že ne, včera jsem hrál s někým jiným. A normálně jsme si mohli zavolat oba dva. To divné už. Nevím. Nastup. Nebo bereš si to vlastně s nohama. Počkej, já si snížím to. Nebo já se dostat... Momentálně umírám. Ale tak vyskoč! Vyskočil jsem. A zvládl jsem to. Nekřič tak u toho. Jo, tak jako... Dobré. Počkej, já se musím najít, kde je... Dáme nějakou misi. Co to bude? Něco na střeše. Asi u toho skoro moc nebudou. Musíme se dostat... Ne, skoro se na, nenašel. Kdy pak máme tu ten dům náš? Máme tady trošku posilu. Počkej. Já to zvládnu. Já se musím koukat, kde máme náš dům. A tam si určitě vezmem. Přijel kamarád. Jaký kamarád? Jo. Jo, on umřel. No. Počkej, já... Se rozplácka. Já si zajdu pro stíhačku. OK. Ale musíš... Takhle asi auto nějak nebude mít. Ty chceš auto? Tak to máš setka. Tak abychom měli pro tu stíhačku, ne? Tak jeď. Já musím vypnout rádio. No. Stejně on stačí pár sekund, ono stejně mě to buzerujou. Tak, co to je? Co to značilo? Aha jo, to se značilo ty. Já to nevidím a po nás přijelo snajpeři. Musíš jít na druhou stranu do té budovy, rovně. No. Počkej, si to musím označit taky, protože já to vidíš, jenom ty víš. Já ti počkám, rovně jeď. Už to mám označený, je to v pohodě. Dobrý. Kde je ten vrtulník? Nevím, on tam nějaký byl? Jo, už jsem ho sejmul. Výborně. Spíš nič to před náma.
Ty zombie ty ne. To je ta liga. Vrtulník. No, počkej. Nezaměřím ho. To je škoda pokud. Jo, mám ho. Dobře. Jedem. Já jsem se to přeskočil. A jo. Ale to přednává. Nice. To je škody, sakra. Vrtulník nahoru. Nevidí ho. Vrtulník nevidím. Momentálně před nás přiletělo auto. Don't fuck with the Saints. Jdu. Brza, ne, zpátečka, co mám dělat, ne. Tady za Kenzi. Tady, to je přístaviště, sakra, tady vrtulník nezískáme. Yeah. Ale máme tady, máš tady ten dům. Já vím, že jo. Tam by měla být garáž, ne nikde. Před tebou. Tady jo, je tam garáž. Ale tady asi vrtulník nezískáme. Ne, to bychom museli jet tam, kde to mám možná. Počkej, já. Ne, počkej, já se podívám. Vezmu moje autíčko. My jsme tady. Já mám autíčko, počkej, teď jsem nějaký ty. Už se možná bude dát přestěhovat, nebude co? Asi ne. Teleporto. Takže teď mám jet tam? Jeď. Okej. Okay. Jsi to jenom taky označím, protože to vidíš jenom zase ty. Partnerovi vozy nemůžeš skladovat. Tak kde pak seš? Tamhle seš. Dobrý, jedem. Jedem. Já fakt nemůžu řídit. Babo! Jsme podřezali nohy těma mýma bodlákama. Jo. Chudák. Počkej, jak se ještě, tam chceš. Před náma. Ne, já tam si mám ten vrtulník. Aha. Nepůjde. Dobře. Nemůžu ho zaměřit. Dám turbo, abychom... Dobrý, mám ho. Nice. Výborně ty. Jedem. Tady to nemáš koupený. Nebo já to nemám koupený, teď nemám. To je škody, sakra. Jo, to bych já nechtěl platit, tady tu. I to jaký ne. Škodu. Uděláš... Myslím, že ten Steelport s nás musí mít jako takovým štěstí, jako radost. Můžu mu udělat tady nějakou misi, jestli chceš. Nebo jestli máš všechny. Já nevím, prosím tě, já tam vlastně nějakou bublí. Protože já jsem si dal nějaký úkol, dole jsem tam a najednou nic, nikde nic. Ne, a umřel jsi mezi tím nebo? Ne. Tak tedy ne. To je velká budova. Takové škody. No sakra, myslím, že... Vezmeme si jedno auto za 250 tisíc korun, když to vezmeme full lock, tak to je... To už je miliarda, škoda. Ne, vlastně víc. Co tu děláte? Teď si jdi vybrat autíčko. Já si vezmu tu stíhačku. To nějak... To jde? Tady? No bez úplně čeho budu. Vždy taky. Ne, božky, sakra. Jedu nahoru taky. Musíš jít rovně směr druhý výtah a helikoport. Tak, jo. Můžete být nahoře. Jsem ty úplně nahoře. Seš?
Co tam vidíš? Měl bys tam být výtah nahoru, něco takového. Ještě jeden výtah jako nahoru? No tam, jak svíká vle z toho výtahu, tak naproti jeden ještě výtah a musíš vidět nahoru. Jo, tady, jdi na heliport, mám to. Jo, přiš tady. Tak, teďka jdu sem nahoru, slyši. Jako za mnou. Jo, a sudličky, no. Ale vezmeme si oba dva stíhačku. Vrtulník, stíhačka, mám ji. Odeď? Tak se tam nebude nějak, nebo... Odletěl jsi? Ok, teďka momentálně nevím, jak se stoupá. Jo, Bčko, dobrý. Shift, nebo... Ne. To je rovně. Shift je rovně, shift. Šipka je rovně a dvojité V je nahoru. Je. A Sanger čistě to pěná. Ale budem si po sobě pálit. Můžem. Tak kde pak seš? Trošku na tebe. Já koukám, nevím, kde seš. Ty seš furt někde za mnou a já se tě nedostanu dozad. A porád se točí kolem mě. Počkej, zase co tam hraje, to je nějaká hudba. Ježíš, vás, já to zapomenu, a tu hudbu musel asi vypnout. Asi jo. Tamhle seš! Těsně vedle, sakra. Máš tam aj zapnutý. Ježišmarja, co to udělá? Co to udělalo? Počkej. Asi nevyhrál. Co? Já to mám asi v bugli. Vaške, já to asi tu stíhačku vezmu dole, asi se mě nerozbije. Slyším tam, že je tak trošku poníčera. Nerozbijej se! Ty prdeli. Ježišmarja, mi to vzala úkol. Kašlu na tebe. Co děláš? Počkej, jak se stoupá, takhle. Nemůžu to zapálit, protože ty to tam nemáš asi nastavené. Co nastavený? Jakože já si po sobě ubírám HPčka. Když jeden střelí po druhém. Já mám nesmrtelnost. Tak kde pak seš? Nepal po mně! Já tě nemůžu najít. Ty seš furt někde za mnou, přede mnou a nemůžu tě najít. Je tady ten potopený ten Dindalus. Dám se trošku proletit dole. Já to vezmu těsně nad tím, nad silnicí. Já nad brákama. Protože já nad silnicí ještě netroufám. Možná jenom ty. Tam na tom červeným se přede mnou přistanu. Nahoře. Počkej, to chci vidět. Půjde to. No možná to půjde, ale to chci prostě jenom vidět. Ale počkej. Dej ti to? Jo, já už jsem. Tak já teď vyletím nahoru jenom. Ne, dopředu. Jo, přistál jsem. Sice horko těžko, ale přistál jsem. Ale teďka teda... No to je paráda. Jdu za tebou. Ty co děláš? Počkej, já si pro ně skočím. Doufám, že si ho nezničím. Nezničil, je to v pohodě. Ještě to padá. Ne! Ten hoří, nehoří, ten motory.
Jau. Je zhrůj nohama. Ale otoč mi ho. OK. Řekl jsem otočit. Počkej. Počkej, to je jako blbné. Proč tě nemůžu zaměřit? Protože tyhle ty stack stíhačky nejsou jako zaměřitelné. Fajn, chceš boj, to ho budeš mít. Okay. Já tě dostanu. Dobře, těším se. Ježiš, tady v tom máš jinou výhodu. Vedle. To bych považoval jako skoro za trefu. Mě nejde ani střílet. Počkej, mě nejde vůbec střílet, jo, teďka. Ten je šmet po mě střílí, policajt. Všichni jsou proti tobě. Jo, přesně tak. Ach je. Nepříjemný pocit. Ne, že myslím, mezi náma se to můžeme prostě zabít, to je jak souboj titánů. Ne. Kde bys? Dobrý. Kdybyste měl nesmrtelnost, tak už bys byl dole, myslím, že. Já kdybych neměl ty věci jako za respekt, tak možná už bych fakt byl umřel. Mrtvej. Tak mě najdi si mě. Škoda, že ne. Ježiš, to ne. Ne, ajej. Jo. A tě sundám. To je to mele z posledního. Teď se chytali jdu do sebe úplně čistou. Kaš na tebe. No. Vypak seš. Dobře vyhrát. Počkej. Já jsem pod tím letadle. Jaš, já tě. Vidíš to? Sundal jsem tě. Dobře. Svatí budou mít fuz spoustu prachu. Počkej, jo, to už má za sebou. Zahájí tankový masakr. Kdy to ještě jednou, prosím? Zahájí tankový masakr. Ano. Taky, dobře. Počkej, říká řídí kdo, jo, chybáš jaký tank. Jo, právě, že řídím každý stupň. To je dobrý. A nic, co prostě musí zničit, abychom měli těch 600 tisíc. Výborně. A to bude jednoduchý, už máme skoro půl hotovou. Ten policajt za tebou a ty aj. Říká se co, jakým policajtovi? On nějaký... To se teda tobě rozmělo. Nějaký vteklý pesánek. Jo, byl to takový velký pes. Kost vteklý. Co tady je? Já se ještě vrátím to, co je za náma. Jo, já jsem si opravdu tank, myslím, že. Jak? Byla tady nějaká taková velká... velký klíč. Jo, ty klíče si opravdu nějak. Ještě tank. Nice. Tamhle ještě. Ježiš.
Aha, ještě tamhle. Tady si můžeš opravit tank před tebou. Jo, to ty klíče opravdu tank, ale já ještě nepotřebuji. Zatím se můžeš opravit ty. A ježišmarja. To dílo je tak v... Já jsem se zlomil. Tak tady nikdo není. Tamhle. Nice. Jdi do toho, co je vzadu a jdu pro toho, co je vpředu a mám jenom 16 sekund. Tak to nestíhnem. No, nestíhnem. A ono to možná dá nějakou časovou tu prodlevu. Asi ne, hele. Nevím. Ne. Neúspěch. Se nepodařilo. Ale ono to půjde. Okej. Pretty easy, jasný. Ahoj. Nice. Za označené peníze... Zničky. Zničky vlovo. Teda vprava. Ale na to, že co máme... Co to za mnou furt tady jede? Já vědě tam už. Za tebou. Tak, nice. Upraveno. Těch moc sílů není teda, ubejvaj. Přesně, a potom mám jakože problém, nevíme co ničit. On stačí i normální osobáky. Myslím, že i misty, jakože kampaňový misty, tam máš i takhle souko. A to máš potom jako bublí nějak, že oni jezdí hrozně málo. Takže často vůbec nevidíš. Ale koukej ničit, máme posledních... Jo, máme to. Na, výborně. Na druhý, jsme na druhý pokus, ale dali jsme to. A je to se počítá. Je tady nějaký helikopotvora, ne taky. Nevidím jí. Už jsme ho nestihli, ale jo, máme 600, ne. 4000, který nepotřebuji. Dokonce i respekt mám furt 50. Jo, já mám 51. Cože? 51? Já už mám tady 2 roky 50. Je. Nevím, jak to, že mám 51. Ale i když jako jsem dělal ty mise, tak jsem vůbec jako neviděl třeba, že tam vůbec jako něco dělám. Jako, prostě neviděl, že se zapomnělo a prostě jeden den jsem udělal misi a měl jsem 51. Počkej, já dám... Počkej, jak to je? Já jsem dám jen tu helikoptéru. Tak, mám ji. Já teďka se nemůžu... Přistávám. Nemůžu se dostat... Vezmem si jo. Have a nice day. Tak. Tak si nastup. Jenom do ty... Ježišbore. Nice. Tak, jeď. Já nemůžu ničím střílet, to je taky dobré. Nemůžu střílet? Já taky ne. Ale, já ti udělám malinký vtípek. Chceš? Ty to pustíš. Koukej. Je dobře. No. Nějak to převezmu. Ne. Letím dolů. Paráček. Ta helikoptera zabila víc než mi. Dej si cíl pro seskok a mi se to nepodaří. Mně taky ne. Ale ta helikoptera by tě někde měla být, ne nikde. To říkaj mě, dostaj, tady vůbec nechodím nějak. Jiný respekt. Hele, už nám pomáhají i na všechny, že je to v pohodě.
Já ho zabiju penisem. Dobře, taky se do toho pustím. A mě momentálně sundal kulometr. Já? Ale to je ještě starý. Taky byla pro tebe taková ta nechutná mise, jak mě zachrání toho Zimose. Já už včera nevím, já jsem misi, bo mise... Kampaně hrál hodně dlouho. Dobře. Díky. Ne, já... Mě potřeště nějaký penisem je pro mě velká čest, no. Nechtěl jsem rozbit helikoptéru penisem, no. Můžu říct, že jsem si dal helikoptéru penise. Teď by to chtělo nějaký lotičko. Teď bychom mohli dát třeba nějaký hlasování pro diváky. Že bychom si každý vzali svoje vlastní auto. A zkusili bychom ho nějakým způsobem vyplnit. A kdyby ho měl krásnější, tak o to by hlasovali prostě lidi. V komentářích. Byli to někdy, jak se to dělá? No prostě mám auto a zkusil nějak nejlíp vyplnit. A kdo ho bude mít krásnější, o to rozhodnou diváci. Joj. Počkej, ti běží na pomoc. Já musím tady to prostě zničit. Počkej, tohle C-čko je pochvala. A teďka... Jak se dává posadu... Jo, tohle. Počkej, tohle tomuhle. Ne, to nechci. Co děláš? Jo, jdi do prdele. O, konečně chcípnu. Počkej, já slyším aktivitu. A teďka nevím, okay. jak se tam dostanu. Zpět. Jo, zatím je tady všechny přejedu. Kontakty. Dobrý. Aktivita by měla být nulová. Nebo... No jo. Počkej, já ti dám... Jsi dobrý atletista. Počkej, já ti tam skočím. Dobře, rozbíjí mi okno. Pojď. Ne. Já si zavolám stíhačku, já si zavolám kontakty, já si už můžu stíhačku. Nemůžu. Můžu okázat... Tak ty si nezavoláš, ale já si zavolám. Počkej, jak na tebe ukážu prsten. Tak kde jste? Kde jste? No tamhle jste. Tady jsem. Tohle, dejte mu to. Koukej, dám policajtu. Počkej. Sakra, koukej se na mě. Ježíš Maria, ty blbej policajte. Sípneš. Pojď, až zuhří v pekel. Tyjo, to je hustý, jak ti svatí mají takhle z toho... ...růžovou pělovou, teď nevím. Ale my si to vezmeme jít autíčko. Když si ty nemůžeš nastoupit. Ne, počkej. Čus. Zastavím, co hraje, sakra. Tak to asi vlastně nedám, na internet nedám. To nepůjde. Jej. Já tam musím vypnout tu hudbu. A třeba to můžeš zkusit. Myslím, že a kolik máš zatím copyrightu? Ne, ježiš. Věřit, že náklad nějaký je slabší než svatový auto? Jo.
Okay. Je to paradox, ale dokonce v jedné hře jsem jezdil tankem. Narazil do mě policejní auto, normálně mě ho odhodilo asi 10 metrů. No, tak, to bylo za hru? Já už nevím. Asi možná vzpomenu. Vím, že na internetu to je taková ta hra, že máš autíčko a to autíčko se chová jako v reálném životě. Takže třeba když jedeš po něčem hrbolatem, tak to autíčko skáče. Když z něčeho skáčeš, tak s toho uděláš harmoniku třeba. Jo, takové hry existují. No a mně to přijde hrozně moc reálně na to. Ty jo, že ty si mi vždycky vyhneš. Však se nenechám srazit. Nech! Ale co, nic proti, jako víc neber se to osobně, ale jdi odbíj osadku pryč. To vypadalo to divně. Já no, radši pryč. Prostě, neber si to osobně, ale. Ne. Já tě radši ujedu. Dobře, hezky. Need for speedy v Steelportu. Někdo po mě střílí. Já to nebudu. Ne, nějaký kurňa, já to nevybral. Už tam budu. No, já jsem to narval od toho. Zase. Byl taky slovku. Tak počkej, jste. No, vidíš to. No. Já ti ujedu nakonec. Skoro hety nejde třeba odpálit silnice za mnou. To by bylo zajímavější. No bylo by to zajímavé, ale myslím, že by pěkně dropli FPS. No, už ti ujíždím. Na to, že mám já takový... Já říkám, že... Této auto je prostě na nic. Za ty vole, já... Ono to nereaguje. Zas máš. To vůbec nereaguje. Myslíš ta hra nebo tak nebo ta, nějaké příslušenství? Ta auto! Já zatáčím doleva, ono to jde furt rovně. Taky dobrý, ta auto. Ne, ta auto. Dobrý. Ježišmarja, prosím tě, běž s tou češtinou někam. Jo. Ta auto. Jenom... Počkej. Neříkej mi, že mě jdeš srazit. Ne. Ježiš, to je právě libově. Kde jsem jenom? No, tak člověče, asi už tě nedostaneš. Já jsem sehnal, jsem se lepší auto, víš? Já jsem to utopil. Aha, no tak ve vodě to asi hledat nebudu. Ježiš, co to je za tank? Co za vlasty? Ne, já nemůžu nic. Protože tady je takový stagový tank a ten úplně hustý. Počkej, protože tady nejsi, možná by se ti líbil. Hele, já ho radši odpálím, bereš? Počkej, já jsem musel vypínat hudbu. Tak pojď, kam je dostaneš, mám pěkný auto. Já taky. Možná je hezčí. Proč jsem kolem tebe? Dobře, máš ještě ty. Že mám hezčí, zkuste chytit. Jo. Spáně kdo má rychlejší. To máš určitě z garáže, že? Ne, to co se nakrdlo někde na silnici. Ne, začalo pískat v pluchu, ach jaj. A vidíš, ty už tě nechytíš. No už je to jiná liga. Vedle! Počkej, rozjeď to proti mě. Už tam je nějaký auto!
milionér rozbíjení okýnko. To okýnko je dražší. To okýnko je dražší než celý auto. To máš nějaký neprůstřelné sklo v tom případě. Tak, ale byla větší sranda. Ale tuning. Au. Proč vystupuješ? Protože tady je tuning a já si jdu zkusit vytunit auto. Vezmu si náklad nějakou druhu vytunit. Jo, to jsem myslím, že zkoušel. Kde je tuning? Tady. A rovno tady jsou dva nákladáky. Já se vezmu auto. A jdu utrácet miliony. Teda doufejme, teda počkej, kam se to jede? Do garáže? Ne. Myslím, že ne, teď si musíte jít dovnitř, myslím, že chvíli. Ježíši Maria, to snad není pravda. Co tam je? Ne. Koukej. To vlastně nevidíš. Ježíš. To je tetování. Ne, vypadám příšerně. O můj bože, jak to dám pryč? Kde je ten tuning? Co jsem to ze sebe udělal? To není tuning. No, není, je to úplně co jiného. Jo, to je spíš tuning těla. Vím, že... Možná tak mučení těla, jinak díky za auto. Jaký auto? Kde seš? Já se nemůžu hýbat. Jo, mě zroplý internet. Jo, ty ale kdo řídí to? Já kdo řídí to auto? Já? Ty jsi ho neukradl. Aha, dobře. Dobře. A počkej, tady je někde naše ubytovna. Ne, to je vlastně na lodi tam. Dobrý. Já to v pohodě. Tady to si počím. Já jsem lodičkou jezdit. Dobře, já si jdu zkusit vyplnit to auto. Kole, zastavě ta hudba. Nevím. Já to musím vypnout. Myslíš to tedy? Ne, to hudbu a vypnout. Cekuji, ani natáčení? Natáčení ti ne, ale za hoku stejně to musím ukončit, protože už je 10:45 skoro a... To víš, já jsem pracující člověk. Dobře, takže máš asi... Noční? Ne, dělám normálně od rána od 6. Aha, takže jdeš spát. No za chvilku. Tak jo, tak to je. A dáš tak za 5 minut. A vystíhal z večerníčka. Večerníček, co tu je? Dobře, tak nic. Ještě zkusím vyplnit to auto. Které jsem ti úspěšně ukradl. A já si ho nech. Já si ukradnu jiný. Já si ukradnu jinačí. Xanger, kde? To měla by být spíš uchylná hra. Ne, tady to je normálně... Hra cikánu. Přeskočím most, možná. Počkej, já ti to opět už... Co tam bouchlo? No já tady mám menší konflikt s to... S nějakýma zelenýma příštěrama. Je tady policie. Taky tady... máš celkem dobře rozehraný. Počkej, ty seš tam na druhé straně. Takže já ti jdu ještě to auto zničit. Co to je za zelenáče? Co, zrnáči, už je tam nevidím. No.
To je škoda, že nejde plavat pod vodou při této hře. Možná kdyby tady nebyly asi u toho tuningu čtyři prdele těch policajtů až... Co jsi udělal, kámo? What the fuck? Co jsi udělal ty? Já teďka plavu. Já teďka jsem ve vodě a plavu na druhý břeh. Tak co teda nebo asi? Co to bylo za automovku tady? Ne, já jaká nic nedělá. Co tam mám zničit? Ty, já jsem teďka nikdy se zničil teďka. Teďka se právě jdu k tobě. Nic tady není, prosím. Už mi stačí, že mi jenom střílí do auta. Couvačka hoší. Jedu pro tebe. Co to bylo? Nebo máš auto? Tady nějaký... Někdo to do mě našel skoro. Kaskadérský skoky. Ještě jich mám pár udělat, ne? Čus. To seš ty, tady ten? Si... Ne. Je. Ne, ty seš tamhle. Ne. To jsem dělal draze, jo? Já surfuju. Aha. Dobře. Na autě. No už se spadnul. To si to dáváš jinak. Nastoupíš prosím? Kde seš? Za tebou. Přeskočíš mi na to výborně. Ne, počkej. Já si musím přehodit ruce. Jo, díky, no. Dobrý. Ne, já se netrefím. Já to mám přes ruku. Počkej. Ne. Tak ještě jednou. Dobře. Ale já tě z toho auta vytáhnu. A to z toho auta ti udělám parníkovou tu. A chaloupku. Jo. Kašlu na to. Dobře. Já si jdu zkusit vyplnit auto. Co, kde čo tam látíš? Silně ti osilovačkou. Čo? Voda. Ježiš, tam je zase nějaká narušení, zábava s svatým. A svatí jsme my, takže smůla. Já si řekl, že vytvíjí to auto. A to by nebylo dne, aby nešli po mně policajti. Tu jsi na druhé straně. Já už tu ním. Už ti z toho tady dělám úplně nejlepší auto. No. Já jsem si ukradl krásný auto a rozflákal jsem ho. Já ti teď tuním, autíčko. To si tuníš pro sebe. Policajti, neutíkejte, neutíkejte! Jo, mám ho! Ukradl jsem si auto. Výborně. Kde máš to auto? Neřeknu. Jak to, že se dostanu dovnitř? Do garáže. Protože ještě v tu dobu po mně nešli policajti. Tak vylez z té garáže. Nebo z toho. Proč? Jenom jste ještě... Upravím. Protože teď na tebe čekají policajti. A to možná ani vlízat nechci. Trošku je zdrž.
No, já nebudu zdržovat. Dobře. Já tam lítnu. Rozbiju si vlastně o to. Jo. Možná je tvoje. Tak už vylez z té garáže. Já ještě tady něco musím dělat. To vyjdeš ty prostředních dveří nebo krajích. Jo. Nevím. Au. Chceš si dát do závody? Kurně. Taky. Ty já. Kde seš? Pane, počkej, tam... Já ti jenom upravuju pneumatiky. Musíme si dát nějaký cíl, ne? Jaký, řekni. Počkej. Tak někde to označí na mapě. Pokud to označí i tobě. Já, mě stane označen na mapě. Počkej, Janeka, někde jsme tady. Ne, počkej. Ty jsi, kam to ne! Co je? Máš to? Tak, počkej, takže tam je. Máš to, jako já? Víš? Jo, mám to. Tak jo. Tak pojď. Ty prdeli. To fakt. Vypadnu. Ty jo, já nemám kolo, já nebo z těch kolek. Já nemám nic. Já jdu po třech kolek. Já nemůžu už jít ani. Tak si musíš jít jiný auto. Já jdu bez pneumatiky. Já si musím ukrást jiný auto a to ne... To nejde ukočírovat. Já projdu to, nemám ani to auto. Já tebe v cíli chvilku počkám, ale už moc dlouho ne. To jsi v cíli. To ty jsi v cíli? Ne, říkám, že tebe v cíli počkám chvilku. Dobře. Splaš si auto a... No. Kdo máš? Já nemám už to auto, já nemám to auto, který si ukradl. Ono trošku udělalo bumbát. Mám co dělat, abych ti doháněl? No já nevím, to ani kde, vůbec se, ale mám problém se udržet na silnici. Tak jsi v pohodě. Nevím kde jsem. Ale myslím, že asi... No, tak já už jsem teda v síli, já už jsem před garáží. Jdeš proč? Jo. Ti zkusím. Jdeš proč? Tak já si vezmu z mý garáže nejlepší auto. Hráme se ještě na ten zájet. Počkej, ale... Protože to neplatila. Protože dveře... To je... Se převrátilo autíčko. Já nechci do apartma, já si chci vybrat nějaký auto a nevím kde. Jo, už mám. Vezmu si nějaký strašně rychlý. Kurňa, zase mi tam skočilo nějaký to rádio posraný. Výkon. Auto upraveno. Čím jsi to přijel? Počkej, potračila dveře. Já jsem si co teďka vybral... To kde jsi hnal? Ty jsem si... Počkej, kde jsi ukradl? V garáži. Chceš upravit? Já... Ne! Vykašli se na to. Vezmi si nějaký auto. Dobře.
zkusil vybrat taky tohle červený, a ani nevím, co to je za značku už. Hledám. Je ta pod nějakou tou čtyřkolkou první. Z těch 2-3 auta. Už tu máš vybraný. Sezmu tohle. Takže. Máš to taky, jak já? Ty trny asi ne. Takže... No, jsi to označeno, ok? Já jo. Jo, tak počkej, jsi to teď musím označit. Máš to? Počkej, ještě ne. Mělo by to být... Jo, teď. Počkej, mělo by to... Počkej. Už to mám? Úplně tam, úplně napravo nahoře. Dobře, řeknu ti to ještě jenom. Já už to mám. Jo, dobrý. Jeden? Jo. Tyjo, počkej. Jak to je možný? Co to je? Já nemám navigaci. Užij si to. Já jsem to měl. Jak je tam vzadu? Ježišmarja, když je to vůbec to? Nezaplo. No vidíš to, a že mi se tím utekl. To máš rost, to? Jo. Já jste v prdeli. Já jsem přeletěl přes dva pruhy. Já se na to vysedu. Ty jsi úplně v prdeli a... No paráda, já jsem proti směru. Jde to body musím. Ještě jedu. To kde jsi? Co to? Já nej, co to je? Já jsem prostě, mám lepší auto. To chci stíhačku. Na menší upravení karoserie. Já jsem si dal malinko tunik na to. Ještě nesem byl. To jsi co na to fláka. Já nevím, prostě tam dá se to všechno na maximum. To je rychlejší než Black McQueen. A to je v prdeli, fakt kus prosraný auta. Já jsem tady havaroval. Jo. Tady odbož doprava. Odbož doprava. Jasný? Já jsem přeletěl přes tři pásma. Jakože prostě úplně. Čeká, já ti říkám, že jsem se taky dostal na ty dálnici do protisměru. Taky jsem přeletěl. No jo, takže já už jsem teda skoro, já už jsem na letišti. Já si lezu motorkáře, pod kolem mi padl. Počkej, já se nedostanu do té garáže naší, nebo do té... Kde pak to je? Jo. Boha přeji. Mám to, jsem tady. Zde mohou parkovat pouze letadla. Co nevadí, jsem na tom letišti hangáru. Dobře, vyhrál. No, tak ještě si počkám na tebe a... Ten tě nechá schválně, víš. Jasně. Když je to tvoje video, tak... Jasně. Tě schválně nechám. Jasně. Ale jsi takovou dobu. Co? Sorry. Počkej.
Vyopravuj mi autíčko. Ty jsi ho asi porazil. Jestli pak kolik ti už chcípneš. Nebo, to se mi ještě nechce. Tady máš autíčko, výborně. Já si mezi tím budu dělat drifty, dobře? Myslím, že ti bude opravdu výborně. Nechcípne to auto a nechcípne. Tak já bych to tam už. Ne. Ty máš nějaký nezničitelný auto. To moje mám, už... Mám ho vylepšený. To moje už v plamenech a... Mám ho vylepšenější. A chceš něco vidět? Au! Kuky na to, jo? Ne, počkej, ne, žádná hudba. Co mi děláš s tím autem? Nic! Jenom si to dal umejt. Něco štíravý. Dobře, bylo to zrovna v myčce, tak děkuji, že jsi mě ještě jednou pročistil. Jen se chci zeptat, že je to ještě? Co? Auto? To já nevím, už plavě asi ke dnu. Dobře. To jdu oplatit. Ale to necháme asi na příště. On už je 10:30 a já se teda stávám do práce brzo. Dobře, tak končíš své video. Jo. Takže se rozloučíme. Takže nezapomeň dát like, jo? Ano, dám taky like, jo? Koukaj, to tam lítáš nebo co? No, to tam lítáš. Ano. Kdo ještě nemá odběr, tak dejte odběr, ale počkej, že ty jednoho oživíme, protože ten zase chcípnul. 250 metrů. Budu výletadlo. Ty jak si to představuješ, takovou dálku běžet? Jsem myslel, že když máš taky to oblečení Arnolda, a no. Vidím vás, buďte rádi, protože vám prodlužuju video. Jo. Teda, tohle, ten vydobé masakr teda. Tam bude stížností teda. To bude stížností, co natáčí skiny, ježiš, to je trapné. Ne, stížností na to, že... Je tam mám samou hudbu. Ne, to nebude až takový, jakože... Co je? Od YouTube velký problém. No nic! Za to... No, co? Tak rozhodl se. Protože to... Ale se... Co ti obděčím teď je? Takže já to končím, takže pro ostatní like a odběr. Takže ahoj.